to prdele. Tudy vy to tam neprolezeš. Co pak, debile, bojíš se? A kurva, spustil se protipožární systém. A já jsem si kurva myslel, že prší. Debile, cestu vodu neuvidím ani hovno. Rychle, pane. Kurva, jdou sem další. Tak pojďte, debilové, čekám na vás. Tři. Co se to tady děje? Příště si vem větší bombu, jo? Jak jsem mohl kurva vědět, že si Clemente zrovna odskočí na hajzl? Neodskočil by si, kdyby ta bomba nebouchla dřív. Neboj se, dostanem ho. Nahoře. Pichni mi trochu! Co pak, debile, bojíš se? Kurva, líp to neumíš. To seš pěkně prdel. To řidi další. Nahoře na ochozu. Jen tak dál. Bude z tebe mrtvo, hajzle! Ní sebou! Zabili! Je mrtvej, Vito! Hej, hej, Joey, Joey, musíme skurvený. Zmizet, pojď! Teď už mu nepomůžeš. Clemente nám zdrhne. Jeden. Já to zmrda zabil. Myslíte, že už to skončilo? Chyba, debilové! Fajn, mají dvě kary. Jestli se rozdělej, sleduj auto s Clemente, ne to druhé. Hele, já umím řídit, ty si raději připrav pouchačku. O to se nestarej, jen jeď za Clementem, jeď v té černý limuzíně. Hele, Joe, já mám oči. Dostanu tě! Dobrá práce. Clemente je další. Jdu na to. Já se snažím, Joe. Musíme se ujistit. Tohle je za Martyho. A teď je po něm. Pojďme ke mně domů. Hele, zajdem na pivo? Dej mi Eddieho číslo, zavolám mu. Co?